Čus, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem vyrazil k Ríšovi Zelinkovi na jeho mega rampu. A kromě mě je tady ještě tamhle někde nahoře na rozjezdu Tomáš Zejda, Vilda Vítek, samozřejmě Ríša někde tady dole. Takže jsem na to zvědavej. Když to tady kluci stavěli, tak jsem jim tady s tím trošku pomáhal, ale zatím jsem neměl možnost si to tady vyzkoušet na vlastní kůži a zajezdit si tady. Takže dneska teda první session na téhle divočině. Když jsou tady dva kikry do toho airbagu, jeden menší, placatej, který si myslím, že je docela v pohodě, a ten druhý, ten přikoplej, ten si myslím, že bude docela nepříjemný. Každopádně kluci, Tom Zejda, Vilda Vítek už tady byli, takže kouknu na to, jak oni to skočej a pokouknu rychlost a jdem to taky vyzkoušet. Tak jsem tu. Je tu. Ale vypadá to docela nepříjemně teda. Jo? To uvidíš. Bude to lepší, než si myslíš. Ale začnu malým placáčem a uvidíme. To je krásně takhle dopadneš. Uho. Jak na to jezdíte odsaď? No, párkrát si šlápneš, ale teď jsme to opravdu přehulili. Tak... Šlapeš jo? No, rozhodně. Kecej. Já mám teda jako docela měkký pláště, takže... Asi o trošku míň, ale hele, radši kolik tě... třeba teda? Já třeba třikrát šlápnu, no. Třikrát šlápnu. Ale jako na začátku. Třikrát, čtyřikrát, ale jako nešlápnu. Ne, ve vzduchu musíš právě. Jako doporučuji radši na placku než do hrany. Hele, jednu pocitovku a pak už to. To bude asi v pohodě, doufám. Dej mu. Totálně na zem. Tak mohl jsem šlapat teda o fous míň. Tohle bylo pěkný teda. Jsem říkal 3 šlápnutí, dal jsem tak 6. Tak když teďka dám... Chceš jedno, ale dáš 3. Ne, když teďka dám tak ty 3, tak podle mě to bude akorát. Tak. Hele, pokus číslo 2, jo, tak tyhle jsem zvědavý. Yes. Mně přijde, že teďka následný krok je front flip, jako, protože je to cesta, no. Nic jiného asi. A tak vedle tím začíná, no, takže jako v finále. To není moc variant, jako přes hlavu. Yes. Haha. Tak tu 3-6 asi. Jaký to je Vildo? Chill, ne? Tak 3-6, no tak uvidíme. Wow. To bylo dobrý. 3-6, příjemná docela. Nějak začínají zabíjet. Bych taky něco vytáhnul. Docela bych chtěl zkusit cash rolla na tom. Je tam nepříjemný ten odraz nalevo, je takový hodně blízko, ale tak doufám, že to klapne, no. Uvidíme, jak je to airbag. Yes.
nepříjemný z toho placatýho odrazu. Ale jako bylo to v pohodě. Ano. Zatím jsme teda skákali jenom tenhle ten menší kicker a aspoň určitě bych dneska chtěl zkusit ten velký. Je fakt o hodně víc koplej, takže je to docela strašidelný. Kuba Júza, který tam mi doufám ukáže rychlost jak na to. Tak jsem na to zvědavej. Tohle je fakt na měsíc. Naskočíš si, šlápneš tady a jsi ready. Dobrý no. Prostě. Pustý. Jenom rovně nebo flip, no? Já půjdu rovně teda. Rovně, jo. Radši jo. Ty vole, no. Nerad skáču první flipem. Já už jsem to jednou skákal rovně. Flip asi lepší bude ve finále, ale... Jo, no. Na druhý stranu, na druhou stranu, jakoby... Pošlu flipa. OK. Tak jedu. Tak pojď. Kuba jel flipa rovnou, ale on už to tady skákal, takže já skočím rovňáka, fakt. Myslím si, že ten flip pak bude příjemnější, ale radši, fakt mám radši to skákat nejdřív rovně, takže pojďme do toho, je to jako docela nepříjemný. Nebudu lhát, jako mám docela naděláno. Říkal dvě šlápnutí ještě, bude masakr. Kerem! Ježiši Maria! Jako musím říct, že jsem skákal už hodně velkých skoků a tohle, co si myslím, že je jeden fakt z těch největších, nebo minimálně z těch, co posílají do největší výšky, jako je to fakt masakr. Tak teďka ten flip, myslím si, že to ve finále klasicky bude i příjemnější než rovňák. Člověk se fakt ani to neskouší a jenom to drží, aby to nepřetočil, jako to je fakt masakr. Kuba Júza právě dal double flip, doufám, že to budu mít natočený, taky dole z druhého úhlu, Majša to tam natáčí. A taky jsem tam chtěl dát double flip, protože to je prostě skok jako na to. Takže doufám, že budou 2 ze 2, by bylo úplně nejlepší. Pojďme. Musí být úplně v cajku. Pojďme do toho. 1, 2, 1, 2. Jako mega daleko, ale je to tam. Fuj! Metal. Je! Na tuhle tu notu bych to asi ukončil. Kuba Júza první double flip,
velký respekt. Yes. Díky Ríšo, že jsi nás nechal zajezdit. Všichni zabíjeli, Vilda, Tomáš. Takže díky moc, super den, díky za sledování a vidíme se příště. Čus!